Holky, já vás vítám u druhého vlogmas a na mém kanále dneska je konečně 1.12. A já jsem si právě teďka dala dvě čokoládky. Mňam. Na tohle jsem se strašně moc těšila a naprosto si to užívám. A tak jak jsem říkala včera, tak stále mám chuť na bramborový salát, takže si ho teď v blízké době určitě uděláme společně. No a dneska je ten den, kdy budeme zdobit stromeček a celý byt, nebo spíš celý obyvák, protože ty výzdoby vyjdou jenom tady do obyváku, ale tak přece jenom obývací pokoj je takové srdce celého bytu. No a já už mám puštěné vánoční písničky, vidíte, že jsem se aj ohákla trošičku, do vlasu jsem si dala mašličku a můžeme jít teda na to, nad linkami spínka teďka. A tak toho musíme využít. Vytáhneme stromeček a dáme na něho světýlka. A uvidíme, kolik toho ještě zvládneme bez nazlinky. Úplně zapomněla říct, že tady tyhle krásné šatičky, které mám na sobě, jsou z Budeš In, tak ale jo, jsem je kupovala tyjo, minulý rok, když jsem ho tě vytněla. Tady s tím mrňou jsem malým. Tady. Jak má to mlíko na bradě. Tak přesně s ním, takže nevím, jestli tam ještě budou. Tak zkuste se podívat a uvidíte. A já jdu dodělat ten stromeček. Dáš mamince pusinku? Nazlinko? Kdo mi to tady pomáhá? Nazlí? Nazlinko? O, to je balonku, že? To je balonku? No, my máme každý rok tradici, že si kupujeme baňky na stromeček a každý rok tam nějakou dáváme. A když jsme s tím začali, tak první byla tady tahle. Já vám ji... Zase se mi to nechce zaostřovat. Já už tady ničemu nechápu. A už. Jsem si to tam přepla. První je tady tahle a ta znázorňovala teda lásku. A potom vlastně minulý rok... Nazlinko, pozor! Jsem už sama kupovala tady tuhle. Zase vám ji zaostříme. Tady tuhle a ta znázorňovala vlastně anděla Nazlinku. Takže tady tyhle dvě, ale tu musím koupit taky nějakou a dát ji na stromeček. Tada! Tak já už mám teda hotovo. Trvalo to strašně dlouho.
A na Zlínku jsem musela dát teďka spát, protože je strašně, ale strašně nevrla. Malem jsem tady z ní vyskočila z kůže. Ale stromeček, který jak můžete vidět, tak je barevný dost. Je vlastně stejný jako loni. Stříbrno, růžovo, zlatý, tak. Ale příští rok bych chtěla určitě tradiční, nějaký červený. Letos mi to nevyšlo, já myslím, že jsem to říkala totiž i loni, že bych chtěla červený. Letos mi to nevyšlo. Tak aspoň příští rok, ale těch baněk je tam strašně moc, strašně moc. No a ještě tam teda společně dáme nahoru špičku a pak bych tam někam dala tady ty mašličky. Mám sice jenom dvě, ale i tak to trošku ten stromeček zaplní. Takže jdeme na tu špičku a jdeme to tady dál upravit a... Tak špičku už máme na stromečku a já teda mám strašnou chuť na ten bramborový salát, takže jsem se rozhodla, že dneska ještě zajdeme do Penny s malou, až se vyspínká a koupím věci na bramborový salát a ten si uděláme teda společně zítra. Takže jsem vám zase odhalila, co teda zítra budeme dělat, ale já vím, že mi to prominete, takže tak. No a jak můžete vidět, tady všude na zemi je neuvěřitelný nepořádek, takže to půjdu teďka uklidit a začneme teda dekorovat. Tak, já už mám udělaný hrubý úklid, všechno jsem dala na svoje místa, všechno pozbírala, odnesla. Tady mám všechny ozdoby, plus ještě samolepky na okno vytáhnu a deky a můžeme se teda do toho pustit, nějak to tady vánočně zvelebit. Já už to tady mám v rámci možností nějak teda nachystané, ale teda vánoční stromeček už jste viděli, ten bude stát pořád takhle stejně. Tady budou dárečky, tady se budou rozdávat dárečky, jinak letos budeme na večeři u babičky. Tady nahoru jsem si dala toho sobíka na tu svíčku a tady mám toho skřítka, který je naprosto roztomilý. A tady to vypadá teda takhle, tam jsem dala ten vánoční stromeček, byl tam myslím i loni, světýlka a nápis Christmas. Tady jsem si dala tady tenhle adventní věnec. Uvidím, jestli on už je tady jako trošku drbaný, tak uvidím, jestli ho budu využívat, anebo udělám nějaký nový. Tady, jak jste viděli, tak jsem vyměnila deku, dala jsem tady k vlastní červenou za růžovou a to stejné tady. Taky jsem dala deku a dávám ji tady často, protože
večer, když je zima, tak se do těch dek prostě zachumlám a je mi fajn. Tak, tady jsem dala ty světýlka letos. Tak uvidíme, jaké to bude, až to bude svítit, jaké to bude v té kytičce, ale myslím si, že to bude vypadat moc hezky. A tam na okně mám teda ty andělíčky. No a to je celá moje výzdoba vánoční. V kuchyni mám ještě vánoční svíčku, co jsem dostala, takže tu si určitě začnu pálit už dneska. A já teďka si jdu uvařit kafe, jsem úplně mrtvá vyšťavená z toho stromečku. A půjdu si ho vypít, pak se půjdu převléct a půjdeme ven. Mala tam vedle brečí a steká se a nevím vůbec, co s ní. Vím, že jí rostou zuby, ale nevím, co s ní je momentálně teďka. Takže jdu si uvařit to kafe, jdu za ní a jdu se převléct a jdeme na nákup. Tak jsem do toho adventního věnce chtěla dát aspoň svíčky a zjistila jsem, že nemám ani svíčky. To je smutná domácnost, tady toto fakt. No a mně už se konečně vaří teda kafičko. Jo, a byla jsem za malou a víte, co malá chtěla? Proč je nespokojená? Protože si chtěla číst, že jo? Takže jsem jí dala do postýlky knížku, půjdu se převlet, dám si to kafe a pofičíme ven nějaký zabavit dneska ještě. No, no. Stávala v jednu, jsou tři, ona bude chtít za chvilku spát. A pak ještě do šesti je daleko, takže to s ní bude velice zajímavé dneska, ale všechno zvládnem v pohodě. Tak abych mohla stříhat tady tenhle vlogmas a už se na to stříhání strašně těším, začalo mi to hrozně bavit teda. Takže se na to těším, až budu večer stříhat a já už mám blbosti, takže jdu si udělat to kafe nebo pa. Nechju, nazlí, mala, dělej jenom, ano, mala. To teda ještě dělám každý. Dračice jedna mala. Nazlí, co jsi to udělala? Co jsi to udělala, to je fuj, nemůžeš ji vytrhnout chlupy a strčit si to do pusy. No a já jsem si uvědomila, když jsem teďka dopíjela kafe, že jsme nenalepili ty nálepky na okna, takže pustíme se ještě do toho a já se rychle pak převleču a letíme do toho města. Z dnešního videa teda všechno. Já doufám, že se vám vlogmas číslo 2 líbil. Pokud se vám líbil, určitě mi dejte like, dejte mi odběr, sledujte mě na sociálních sítích a uvidíme se u vlogmas číslo 3. Ahoj!